Dobrý den, takže my vás s kolegyňkou vítáme dalšího našeho studia. Dneska již třetího dílu. Třetí. Tak, minule jsme byli na kytarách, jo? A dneska se posouváme o další políčko dál. Tam pak to asi bude. Tak to je napínavý úkol. Dneska dávám úkol já. No tak dobře, no ale něco lehkýho, něco lehkýho. Takže pozor, napínavý. Ha, řekni vtip. Tak to je dobrý, to znám. No to já se těším. Ha, jsi připravená? Jsem připravená. To se budeš za břicho popadat. Poslouchám. Jsou dvě žáby, kolegyňky. A jedna přijde a říká: Žábo, žábo, smrdí mi z pusy. Ne. A mě? Žábo, žábo, co je ty, žábo? Úkol splněn, můžeme se posunout dál, tak jak nás posuň. A dneska to vidím, co to je nějaký kulatý. Já to vím, to jsou hrnce. A tady to jsou pokličky. To jsou hrnce. To nejsou žádný hrnce. Já dobrý. Dobrý den. To je asi ten host. To je asi dnešní host, co nám pomáhá najít našeho koníčka. Hele, řeknu ti tajemství, docela mu to slušíme. Já je docela dobrý, tohle pan učitel. A vlastně kdo to je? Tak počkej, ať to má řád, jo. Takže, tady máme naše otázečky pro hosty. Takže, já ti to podržím. Tak, já to budu tlumočit. Kdo jste? A jaký obor, nástroj vyučujete? Tak přesně tak, jak řekla kolegyňka, jsem vám to přetlumočila. Tak já se jmenuji Filip Kulář a učím tady na naší Zušce hudební obor bicí nástroje. Bicí! Počkejte, bicí, já jsem se nechtěla učit boxovat, já jsem chtěla umění. Ale když se podívej, chceš s tímhle boxovat? No já nevím. Ale slyšci. No a s tím se nedá boxovat. Tak proč bicí? Pane učiteli, řekněte nám, v čem spočívá hra na tenhle váš nástroj? A to bicí teda, jako to nechápu, bicí. V čem spočívá? No, v tom, aby člověk vlastně měl udržet rytmus a měl nějaký rytmus hlavně v těle. Rytmus. To je asi nejdůležitější věc, kterou musí... Já znám rytmus, to je ten rapper. To je takový to, mám tě rád jako nebe na nebi. A prosím tě, kolegyňko. Na zemi. Ne, to já znám, co je ten rytmus, koukej. To nás učili ve škole. No počkej, takhle jsme cvičili nohy k bradě. Že to je ten rytmus, pane učiteli. Takhle může vypadat taky rytmus. Počkej, tak čím se drží ten rytmus? Tady to hrajeme čím? Že do toho takhle ťukáme, pane učiteli? Hrajeme nohou. On tam má takovou ťapku. Tudap. No. No proto bicí, protože se do toho takhle jako to... Bouchá. Je to ono, že jo? Tak. Hele, pojď, další otázka. Zajímá. No co? V čem spočívá hra? To už říkal. No počkej, k čemu má tyhle palice? Co to je? No těma paličkama se potom hraje rukama do dalších... Rukama! Vidíš, to neříkám. Jsem to říkala. Do dalších nástrojů bicí soupravy, takže třeba do malého bubnu. Co jsi tu viděla? No, ale to je kravál. To by se líbila babička, aspoň by něco slyšela. Ale naše babička má na sluchátka, to je dobrý, ta si dá volume. A je to. Počkej, tak další otázka, co tam je? Co vám přijde nejkrásnější, pane učiteli Koláři Filipe? Nejkrásnější na tomhle nástroji? No. Tak to mně přijde asi to, že samozřejmě budeme hrát v hodinách spoustu věcí z not a cvičení z not. To má noty, jo! A to jsou taky noty. Tvláho! Ale kromě těch not si myslím, že tam člověk nejvíc využije nějaký svůj improvizační potenciál, nějakou prostě svoji myšlenku a kreativitu. Jo, tak my máme potenciál, my máme kreativitu, co jste to ještě říkal? Improvizaci máme taky! Tak to je dobrý! To je no, počkej, a mě by dala zajímavé, to je taková pikantní otázka. Takže, no,
Jestli vás na tom někdy něco štve. Jestli mě něco štve, no. Tak asi nejvíc mě štve to, že když přijdete na hraní s nějakou kapelou, potom, tak jste ten první, kdo tam přijel, a ten poslední, kdo tam odsud odjíždí, protože než to všechno postavíte a zvučíte a nosíte, tak všichni ostatní jsou dávno doma. Oh, on ten jeden má třeba kytaru, že jo, nebo basu, to a tady ten má raz, dva, tři, a vy toho máte i víc. Toho máte víc. 5, 6, 8. Nebo 9, 10, 12. Přesně. Ty, protože než to složíte, tak to... No ale zase to máš jak celou kapelu, koukej. Tady jeden, tady druhý, tady třetí. No jo, tak to se stačí sám, pan učitel. Prosím, můžu. Mohla bych vás poprosit, že byste nám něco zahrát. Já jsem slyšela, že se na to dá zahrát i tanec polka. No, já mám radši ale Italii. Počkej, to ne, polka to je český tanec. Prosím, pane učiteli. Ano, polka, tak chce na polku, jak se hraje. Pojď. Co máme dál za otázky? To je těžká otázka. Co bych mohla udělat pro to, abych mohla hrát takovouhle polku? Takovouhle polku. No hlavně, abyste měli ten nástroj rádi. Rádi na to hráli. Byl to váš koníček. Koníček, no ten bych hledám. Tak. A mě trošku cvičit na ten nástroj. Takhle se na to se, jako, ne? Ježiš, moje rovnice. A to nesničíš. Pardon, já jsem neodolala. Ono to asi něco stojí. No to jo. Koník toho sežere dost. Pardon, jak jsi to nedělá? No, co nedělá líst to nástroj? Prosím tě, radši přečti další otázku, teď to. Dobře. No, a teď my bychom měli takovou frontbičku. Řekni mu to. Máme to, tak já mu to, tak mu to mám říct. Řekni mu to, on vypadá docela dobře. Jo, když vy vypadáte tak dobře, tak já vám to řeknu. Tak myslíte, že jako, kdybych u vás byla na první hodině těch bicích, jo, teda. No. Tak jako, jak by to vypadalo? Tak si to pojď zkusit. Tak, tady se posadí. Já nekopnu do toho, tady se posadí. Korále stranou, že jo? Tak. Korále. Tady jsou dvě packy, co s nima? Takový ťapky. Tam si dám na to nohy. A tady se to hejblo. Ale nehraje to, pane. A ještě na první hodině většinou nepoužíváme. Aha. Tohle. Tak určitě si ukážeme, jak se drží paličky. Jo, to já znám, počkejte, jak se drží hůlky, to je takhle. Tak to je v Japonsku takhle. Jo, to jo, na suši. Takhle. Ale my paličky držíme trošku jinak. Aha. Takže vlastně, takhle si dáš paličku na tenhle první článek. Jo, rozumím. Obláčku. Přitiskneš palcem. Jasně, držím. Prostě takhle obejmeš kolem paličky. A ruku tak. Bubínek. Jo, na bubínek. Čáry, máry, fuch! Ach, bože. Tak a druhou stejně? Dávej jo, pozor! Takhle, obejmu. Obejmu. Takhle. Zajímavý, to je napínavý. No a teď co? Teď se učíme vlastně základní údery. Aha. Je to jako když hraješ vlastně basketbal, jo. Takže odsud takhle dolů. Zpátky. Jo, to je to. A ono pokračuje. Talent. Sama. Jo. Talent, já to říkám furt. Dobrý, a co tou druhou? Druhou to samý. To samý, jo. Ty bláho, to nevím, jestli dám. Tak počkej. No ty seš pravák nebo levák? No. Pravák, ty bláho. No tak se snad. Ale na levý straně. Teda, na pravý straně jsem, chci říct. Tak počkej, já to rozkusím. Jo. Já mi to nesmí zamotat do vlasů akorát. No, koukej. Já, koukej. Já. Dobrý. Je to. Můžu oběma. Zkus obě takhle střídat. Ty bláho. Střídat. To je teda, počkej, takže. Jo. Ještě se správně trefit, ale to natrénuju. Hele, ty se trošku předvádíš. Poslouchej, pana učitele, jsme na první hodině. Já vím. Tak potom se učíme sedět, aby jsme se měli rovný záda. Tak. A vždycky se na první hodině už snažíme naučit takový první rytmus, aby jsme si mohli zahrát vlastně s písničkou už netka na první hodině. Většinou se to daří. Jo, takže? Pojď si zkusit tady. Ještě si řekneme, jak se jmenují ty části soupravy, takže máme tamhle velký buben, nebo říká se mu taky kopák, protože do něj vlastně kopáš nohou. Tak. Ano. Tak potom buben. Malý buben.
Mm-hmm. Tomhle se říká hajtka. Hajtka, dobrý. Tak na tu teďka budeme hrát jenom rukou, dobře. Ale jinak se pak ovládá i pedálem. Takže jdeme hrát, jo? Tak, překříž ruce. No pozor, tak křížem. Nejzajímavější mnohem. Zpravák. Jo, dobrý, tak, dobrý. Teď si pojď hrát takhle. Udej na hajtku a si počítej do 4. Jo. Raz, dva, tři, čtyři. Talent. Já jsem talent. Jasný, to mi to jde. A naučíte další kolo, pojďte. Tak, teďka na to. Když si řekneš raz, přidáš kopák. Oh, už je to tady. Už je to tady, Almáně. Drž mi to, no počítej. Takže. Raz, dva, tři, čtyři. Dobrý. Umím. Teďka ještě, když si řekneš tři, tak. K tomuhle všemu ještě přidej malej uben. Ty bláho, pane učiteli, to už je teda jako velká matematika. Já ti pomůžu. Pojď, drž mi to, já to sama neudržím v hlavě. Tak, počkej, říkej mi, jo, tak. Jo. A. Raz, dva, čtyři. Pane učitel. Já bych ještě musela trénovat, víte co? Jako, já jsem si se talent, tak dlouho to trvá. Nezahrál byste nám ještě něco? Můžu že jo, já vím, něco. Já jsem byla v Brazílii. A to už byla spálená, já to vidím. No, ale to už je delší dobu. Aha. A tam normálně říkali tomu... Jo, samba! Janeiro! A my máme ještě před sebou další plány, rozumíte? Tak my vám děkujeme, že jste nám to ukázal, protože tohle teda fakt stálo za to, jako to byl fakt dobrý. Takže budeme pamatovat tenhle koníček. Tak já vám nechci děkuju. Tak pane učiteli. Díky, pane učiteli. Jdete porádi. To jo, perfektor. Pici, tak. No a příště nás čeká. Ty jo, to bude, no, to jsem zvědavá teda. Takže my se na vás budeme těšit příště. Tak se s vámi dneska loučíme. A já to zvědavám.